velká část Brno Líšeň obdržela od dopravního podniku a magistrátu města Brna dva materiály. Jeden materiál bylo variantní řešení podoby konečné stanice na ulici Holcova. Druhý materiál byl výkres, který vlastně ukazoval situaci mimo úrovňového křížení ulice Drčkovy s tramvajovou tratí. Dopravní komise se vyjádřila souhlasně k mimoúrovňovému křížení tramvajové trati s ulicí Drčkovou a navrhla možnou podobu konečné stanice tramvaje na ulici Holcova. Městská část pro tuto chvíli neobdržela žádnou informaci o tom, že by si občané měli rozhodnout polohu a pravděpodobně i počet zastávek na tramvajové trati mezi Stránskou skálou a konečnou stanicí Holcova. Dalším krokem městské části bude uspořádání společné schůzky představitelů městské části, dopravního podniku a pana náměstka Mrázka v lokalitě, kde má probíhat výstavba tramvajové trati ze Stránské skály do konečné stanice Holcova, abychom si na místě prošli jednotlivé body a úskalí, které by se v případě té realizované výstavby mohly naskytnout. Rádi bychom oslovili i zástupce sdružení, které vzniklo kolem ulice Holcova ohledně výstavby tramvajové trati a mým přáním by bylo, aby tito zástupci byli přítomní a mohli se k této problematice rovněž vyjádřit.